Hodně nepovedenou a asi jednu z nejhorších sezon své historie prožívá Pražská Slávia. Sešívaní se pohybují v nebezpečném pásmu sestupu a jarní část pro ně jistě bude hodně zajímavá a dramatická. To liberečtí jsou v ligové tabulce zcela jinde a i když poslední zápasy jim určitě nevyšly podle představ, bodový rozdíl mezi oběma týmy je značný a to se musí projevit. Liberec dnes Edenu neprohraje, kurz na dvojtyp 0,2 je 1,47 k 1. Již jsem zmínil, že poslední ligové výsledky Liberce nejsou nijak oslnivé. Navíc Severčeši se trápí i střelecky a v osmi posledních zápasech zaznamenali pouho pouhých 6 gólů, což je hodně špatná vizitka střelecké produktivity. Slávia je na tom ovšem ještě hůř, 10 gólů v 15 kolech. Co k tomu dodat? Nabízí se tedy sázka na menší počet braných futkání. Pro ty, kteří věří, že uvidíme maximálně dvě branky, je tu kurz 1,6 k jedné. O celkové slabší střelecké potenci obou týmů jsem již mluvil. Určitě by tedy stálo za to zkusit vysoký kurz 2,85 k 1, který bookmakersi Saskabetu vypsali na to, že dnes uvidíme maximálně jeden gól. Navíc spíše očekávám opatrný úvod utkání s minimem šancí a proto bych se zaměřil i na počet gólů v prvním poločase. Jestli věříte, že první půle skončí bez branek, využijte zajímavý a lákavý kurz 2,68 k 1.